Letošní Vánoční akademie hudebních kurzů Společenského klubu byla připravena v novém pojetí. Žáci si se svými učiteli připravili pro tento podvečer skladby s vánoční tématikou a tak si mohli společně zaspívat všichni, včetně publika, které zaplnilo téměř celý sál. Pojďme si celou akci přiblížit v krátkých ukázkách. Přestože tréma u mnohých vystupujících hrála velkou roli, celková atmosféra přinesla příjemné uvolnění ve dnech předvánočního schonu. Tiše zacinká. Dnes všechny struny v srdci znějí, hned mladost se jich dotýká.
se a křídly šumí, každý zpívá aleluja, krásně jak ten anděl umí.